To mu jde úplně vidět z očí, že to je prostě podvodník. A že jenom proto, že je z Turecka, neznamená, že mě chce na papíry a na vízu. Zprávy toho typu, jak s ňou může bejt. Ale jakmile má tlustá holka hezkého chlapa, tak to je katastrofa, to nikdo nechápe. V tomhle videu se podíváme na Sugar Danny, jak si tady zase a opět hájí svoji novou lásku, protože teďkon se zase trošičku rozhořčila na svém instagramovém účtě, kde zase akorát šíří negativitu, což jako mimo jiné říkala, že už to v životě dělat nebude, ale že potřebuje se k tomu vyjádřit, protože spousta lidí říká, že její přítel vypadá jako gay. No, každopádně, já musím prostě se tady k něčemu vyjádřit, protože mi to už jako nedá. Mně se líbí, jak vždycky jako Deniska má jako potřebu se vždycky vyjádřit na Instagramu. Prostě vždycky má potřebu jako zhejtit absolutně všechny, kteří prostě mají svůj názor. A to jsou všechny komentáře a zprávy a domněnky toho, proč spolu jsme. Dobře. Tak jsme spolu, protože se máme rádi, protože zatím, si rozumíme, dobře. Protože máme stejné podobné hodnoty v životě, vidíme stejně. Takže travička, OK, dluhy na daních, OK, jako takovýhle jste jako, máte stejně, jo, dobře. Budoucnost, ne, sorry, máme stejný názor na hodně věcí, ano. A chceme spolu být. Dobře, zatím, jo, to tak jako vždycky, jako na začátku ty růžový brýle jsou jako vždycky ty nejlepší, že jo. Máme se rádi. Ano. Funguje nám to. Ano. Je tady spoustu domněnek pro to, proč on je se mnou, protože jak kdyby tlustá holka si nezasloužila mít lásku. Jako tohle, to, co tady říkáte, je úplně normální. Já jako tohle to bych asi nechtěl nějak asi úplně jako rozebírat. Jenom prostě je normální, že třeba někdy vidíte obezního chlapa, který má prostě hubenou ženskou. Pak je to zase obráceně, stejně jako tady s Denisou. Spíš se v té pozici jako nelíbí jenom to, že ona prostě jako prezentovala, jako že prostě bejt tlustá je normální. Já se omlouvám, teda bejt obézní je normální. Ale ne, není to normální a právě asi proto to nejspíš řeše. Jo? Uvidíme, co nám k tomu řekne ještě. Tlustá holka nemohla mít sexy chlapa. To stává se to. Je v pořádku, tohle to bych asi neřešil. Já jakože furt někde, ať už to Facebook, nebo Twitter, nebo TikTok, tak furt vidím zprávy toho typu, jak s ňou může bejt. Tak let me remind you, I'm fucking okay. Sexy. Že jakoby nemáš rád tlustý kundi, neznamená, že nikdo jiný, nemá rád tlustý kundi. Co to řekla? A jsem krásná. To je taky jako na povážení, to je každýho jako věc a každýho názor. Když didn't notice, jsem chytrá. Jo, mega a půl na daních dlužit a říct jsem chytrá. No, I don't think so, jako asi bych řekl, dobře. Vtipná. No, tak teď jako dobře, ok, nevidím nikde nic jako vtipného. To, že se prostě třeba, já nevím, na wellnessu s kamarádama vožereš a hýňáš se v bazéně. Potom, co vlastně tady až zavřeli s toxickou psychózou do blázince, tak ty se tam hňáš a směješ se tam asi na 10-minutový video nebo bla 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 prostě a tomu říkáš vtipná. Aha, dobře. Zábavná and I fuck good. Zábavná. Vtipná, zábavná. Spíš asi jako ne, dobře. Ok. Many reasons why he should be with me and not with you. No, aha. Když už teda dáme jakoby z cesty to, dobře. Proč teda jakoby se mnou je, co na mě vidí, vidí toho na mě hodně, miluji. Jo, tak teď si trošičku jako asi nabijala, jako jo, vidí toho na tobě hodně. Jakože hodně, ano. To je tak cringe tohle. Já se omlouvám, ona si prostě ale nabíhá sama, jo? Je mě, ok, that's just what it is. Potom jsou domněnky teda jako, že se mnou je kvůli občanství, nebo vízu, nebo green card. To je taky možnost. I don't even know what to say to that, jakože to je tak strašně povrchní. Hele, já bych neřekl, že to je úplně povrchní, tohle to se jako normálně v běžném světě děje. Je spousta lidí, spousta chlapů, kteří si našli třeba nějakou ženskou, která třeba je, nevím, z Ukrajiny, z Ruska, z Turecka, všude možně prostě, ok, je to jedno, prostě kdekoliv. No a potom jako, hele, tady tohleto, tamhleto, občanství, nejdřív je samozřejmě je povolení k pobytu a tak dále, no a potom haha, hele Pepo, sorry, ale já ti nemiluju, no a pak jdou od sebe, jako co se stalo milionkrát, jako tohle to, jo, jako nechtěl bych říct, že tohle to je jakoby případ přímo jako Denisy, to ne, ale prostě víš jak, jako nikdy nevíš, co se tomu dotyčnímu prostě honí hlavou. A stereotypní názor, protože vidíte, jakože... To, jak vy vidíte Turky, tak Čechy vidí lidi v Americe. Ale já si myslím, že tady se akorát do toho trošičku víc zamotáváš, protože ty tady zase akorát jenom jako omlouvám se, je to možná asi hodně, ale ty tady spíš asi jako trošičku poukazuješ jako na rasismus, ale to prostě v dnešním světě už takhle jako není, jo. Dneska už jako, nebo aspoň já to takhle neberu a vnímám to, že prostě ty mladší hlavně ročníky už to takhle neberou. Ve skutečnosti je úplně jedno, odkud seš, prostě nesmí se chovat akorát jako jo. A tady akorát jenom svůj problém, své mindráky řešit takoby přesto, že zase akorát tady trošičku poukazuješ na rasismus.
rasismus. Myslím si, že tohle není docela jako to správný téma, to tady teď jako takhle řešit, no. Ale a v je Holandsku, to věc. Dobře. A v dalších západních zemích, tak jak vy vidíte lidi z východu, tak vidí vyspělejší země nás, jako levnou pracovní sílu a myslí si, že tam parazitujeme kvůli green card. Takže možná se trošku jakoby zamyslete a uvědomte si, že jenom to, že někdo z někama pochází, neznamená, že tohoto je jeho jediné intention. Já se jako nebudu asi nějak hlouběji vyjadřovat k tomu, že mě nemá jakoby na vízum. Jakoby on ho přeze mě nemá momentálně ani jak obtainnout trošku. No, nikdy trošku. Nevíš. Nikdy. A ani to jako nechce, nebo jako prostě mi to přijde úplně crazy, že tady nikdy, jako... Nikdy nevíš, Deniso, ale nikdy neříkej nikdy. Jako fakt, opravdu. Jako ne, to jako já neříkám, že to takhle je. Já jenom prostě trošičku jako bych chtěl usměrnit jakoby Denisu, protože ona si je úplně jistá absolutně tím, že je to vlastně jenom z lásky, ale jo, přeju ti to, doufám, ale nikdy nevíš jako Denise, jako jo. Já nemusím tady sejít, aby si to vám to, ale stejně si vzala ten telefon a natočila nám to. Už mě nebaví, že se furt někde rozebírá můj vztah. A stejně bude jako. Můj vztah je můj vztah. Dobře. A we are happy, we are in love. No ale ono to taky hlavně ale je kvůli tomu, protože ty vlastně nejdřív si byla jakoby ta tajemná. Nejdřív si byla jako, ne, můj přítel nikde nebude. A teďko jako, hele, no, jakože Instagram tamhle, storíčko tamhle. Tady video první haul, co jsme vlastně tady viděli, že jo, všechno jako úplně v pohodě. Máme ještě mini vlogísek, nebo ne mini vlogísek, ale máme ještě vlogísek z dovolené, jestli se nemýlim. To přijde úplně šílené, že prostě jsou ty zprávy jako, ty komentáře, they be really fucking weird and crazy typu, no jako tomu jde úplně vidět z očí, že to je prostě podvodník, jako on chce jenom jako na papíry a na peníze a líbí se mu bydlet na Praze 1 a jezdit Mercedesem. Zaprvé, můj přítel je z velice dobře zabezpečené rodiny, jeho otec. To je vždycky, když si nějaká celebritka najde nějakýho novýho objeva, řekněme tomu tak, tak vždycky je velmi dobře zabezpečený a potom jako už to leze, jo, po několika měsících, letech třeba a tady dluhy a tady dluhy a tady tohleto a tady tohleto. Je velice. A mě by zajímalo, Deniso, třeba, jestli to víš na 100%. Byla jsi tam třeba u jeho rodiny? Nevíš, to je zase akorát jenom to, co ti řekl on třeba. Já jenom teď chci poukázat na to, že prostě nikdy není ta 100% pravda jako od toho druhého, jo? Amo, já nevím, no, pokud jsi tam nebyla, nevíš to, tak jako tady teď říkáš za svou pravdu. Úspěšný podnikatel, všichni jeho sourozenci bydlí různě po světě. Tak jako, to už je trošičku divný, ne? Když vlastně táta je superový podnikatel, ale všichni sourozenci jeho bydli všude možně po světě. To je divný, ne? Jenom abyste mě špatně nepochopili. Já jí to strašně přeju. Je to dobře, od té doby, co ho má, je trošičku v klidu mi přijde, není tak průbojná, je taková jako víc v pohodě, ale jako, jenom se tady snažím poukázat na to, že nikdy nevíš, jestli to je pravda. V Německu, on bydlí tu, protože se mu to tady líbí a vybral si to tady. Upřímně jako nechápu, kdo si může vybrat Česko, když může mít na výběr všechno. Já nevím, no. Dobře. A mimo to, že jeho rodina je teda dobře zabezpečená a mu... A byla jsi tam a víš to určitě? Nebo ti to jenom říkal? Může se o něj postarat, což... I love that for him, protože moje rodina není nějak jakoby finančně zabezpečená a nemůžou se o mě jen tak jako postarat, takže I love that. Ale jako, tak jako starat se o sugar daddy jako bude taky trošičku asi dražší, že? For him, miluju to, jaké má rodiče a jak se o něho umí prostě... Takže teďka akorát zhejtila svý rodiče, že prostě nepracovali tak, jak ona by si představovala. Vyjádření osim klukově a ještě zhejtit svoji rodinu. Postarat a... Prostě chápeš, he's a 21-year-old man, který se přestěhoval přes půlku světa. Jasně, že se o... Půlku světa, dobře. No. A tak to známe, ne, když přece Denisa říkala, že vlastně druhá světová válka byla jenom v Evropě víceméně. Není jak starají, každopádně není to prostě daddy's son. Dobrý. Normálně studuje, chodí do práce, aha. He's doing just fine, baby. Dobře. Žádné peníze mu neplatím, žádné peníze mu nedávám. Já nevím, kde se jakoby... Ty komentáře jsou fakt wild. No jo, ona mu dala svoji kartu, aby jako šel zaplatit a předstíhla, že za ní platí. Baby, maybe that's you, but not me. Já jsem vždycky byla vocal tím, že já za sebe platit nebudu. A že za mě má platit... Kamo, mě strašně s*** jak mlaská.
Odpusti to příště, jo? S těma tvýma périma, rtama, prostě. That's just how it is. I expect to be treated like a princess and he knows how to treat me like that, okay? Aha, dobře. Poslední věc, protože váš mě tady tohle jako nebaví, přijde mi to úplně stupidní. Tak hlavně, že se ale k tomu vyjadřuješ, jako Deniso. Vysvětlovat někomu, že se mají dva lidi rádi a že jenom proto, že je z Turecka, neznamená, že mě chce na papíry a na vízu. Jak to hned prostě dává jako na ten rasismus, ne? Nebo já nevím, jak to jako říct. Asi jo, rasismus možná, ne, svým způsobem. Jako já nevím, co si myslela, to je to stejný, jako když byla někde na tom wellnessu a někdo si tam vyfotila, bla, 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 bla. Deniso, jsi prostě influencerka, CZSK, lidi tě znají. Znají tě z YouTube, z TikToku, z Instagramu, všude prostě tě znají. Jsi prostě sugar daddy a tohleto, jakože svým způsobem, ale musíš chápat, že prostě lidi řeší. To je to samý, jakože Adéla teďko je prej u rodičů, tak prostě OK, tak jako všichni řeší, kde je, proč je tamhle, tady to, tohleto, tamhleto, tak prostě stejně tak budou řešit tebe. Víš co, ty lidi jsou strašně různý a každý to vidí prostě trošičku jinak a každý, bohužel někdy, je prostě problém to, že každý má prostě jakoby možnost se vyjádřit jako na sociálních sítích. A potom právě vznikají akorát tady ty problémy typu, jakože hele, má tě na papíry, hele, je to gay, hele, tohleto, tamhleto, jasně, ty říkáš, že to není pravda, ano, nemusí to být pravda, já ti to přeju, ale prostě nikdy nevíš, jako, co se může stát, jo. Myslím si, že kdyby se normálně vrátil domů a bydlel u rodičů, tak by se měl stokrát líp než tady. Kámo, jak to vůbec můžeš říct, jak stokrát líp než tady? Tak proč je tady? Proč jsem přijel, když by se tam měl stokrát líp než tady? Tohle to akorát se říká, že akorát zase akorát jenom, že to říkáš v afektu, jo? Ono, když se jako nad tím jako trošičku zapřemýšlíš a řekneš si, že tam by se měl, odkud přišel, stokrát líp než tady, tak proč šel jsem teda? Jen tak mimochodem, jakože... Proč? Ale... Přijde mi to úplně stupidní a divný a lidi jsou fakt zvláštní a zlí a závistiví, protože the comments I have to read jenom protože jsem tlustá a protože on je Turek are crazy. Ne, jakože jo, OK. To, že jsi říkala, že vlastně bejt tlustá je OK, tak to je a to my víme, na tom se shodneme. Ale tady se to prostě jenom řeší, že jsi prostě sugar daddy. V pořádku, jako lidi, co jsou známí, tak se řeší. Každopádně ne, není gay. Jo, bitch. Texting me a co píšete na Twitter, že je fruity a vypadá jako gay. Ne, není. We be fucking. To taky nikdy nevíš, jako no, ale někdo třeba na to přichází třeba i 30-40 let, jako jo. Znám jako nějaký případy, který znám jako osobně, že normálně jako žili s ženou všechno, dvě děti třeba, a potom ve 40 je, hele, mě jako už jako buchtičky nevoní, já bych radši páreček. To jako tohle to se stává taky jako normálně, jo. Asi už míň, protože dneska už je to takový jako jinačí v tady tom směru, ale říkám, nikdy nevíš. Jakoby, já nevím, to je tak strašně lame. Prostě, do I really have to tell you, že můj přítel není gay? Jakože na základě čeho jste usoudili, že se nějak obléká? Lidi v roce 2024 se můžou oblékat jak chcou a komentovat něco, že ten vypadá jak gay nebo that's gay 12 years ago. We don't do that now. Víš co, ale tady je zase ale problém, že prostě ta Denise jako mentálně žije trošičku někde jinde. Ta by se prostě hodila na ten kontinent. Omlouvám se, ale třeba fakt jako do Ameriky. Jí by to tam úplně patřilo. Teď si vemte, kdyby se tam prostě přestěhovala. Ona by tam byla miss, protože takovýhle typ přesně co je Denise, takovýhle tam přesně ženský miluju. To fakt prostě trapné. Yeah. For you. Okay. Dokonce jsem viděla jednu holku, co napsala, že vypadá gay. A pak jí tam někdo napsal, že jako ne, nevypadá. A ona, OK, možná jí jenom závidím. Yeah, that's exactly it, baby. You're just jealous. No, asi jako... Vyčerpávající, co, Denisko? Jenom nadala a potřebovala jsem to tady jako říct. Zase, jo. Miss, nešířím negativní energii. I když jako názor, jak je i nějaké lame, trapné domněnky o některých lidí to nezmění. Ale prostě mi přijde úplně strašně jako úplně, no prostě crazy. To, že někdo tak jako vůbec jenom spekuluje, jakože... Jo, no je to divný, když lidi spekulují nad tím, že vlastně ty jsi slavná. To prostě tak je, no Deniso, smysl se už s tím neuděláš. Já jsem 3 roky s nikým nechodila. No a jak to vypadalo, co? Jak to vypadalo ty tripy do té Francie? Všechno víme. Protože ti muži byli kus hov. No, tohle co tvrdit si myslím, že je docela jako silný kafe, protože není to tak dávno, co jsi zase říkala, že předtím se schovala úplně jinak a že teď jsi prostě úplně ta nejlepší verze tvýho já. Takže jako zase víš, jak jako určitě se nechovali úplně tak strašně všichni, tak strašně špatně, jenom kvůli tomu, že prostě oni to byli hajpové. To je další věc, jo, jako kámo zase, vem si, že prostě ty si jenom za těma klukama víceméně jenom jezdila. Nevím, no, třeba to někdo vidí stejně jako já, schválně, napište mi dolů do komentářů, jestli to vidíte stejně tak jako já, nebo jestli máte trošičku rozdílný názor, budu velmi moc rád, pokud ho napíšete dolů, protože rád si s váma o tom popovídám ještě dole, ale já to prostě vidím takhle, jako kámo, když prostě ty jezdíš za týpkama, jenom si prostě
tam trošku něco jako užít, jako, tak jako chápu, že prostě potom se třeba už s tebou ani nechtějí bavit, jo, protože vsadím se, že ve většině případech třeba už třeba i někoho měli nebo mají, víš co, jako nikdy nevíš, no. A našla jsem jednoho, který mě miluje takovou, jaká aha, jsem. Aha. Podporuje mě, chová se ke mně hezky, kupuje mi věci, kupuje mi kytky, tankuje mi auto, prostě he treats me real good. A vaše domněnky o tom, že mu platím, aby se mnou byl a že mě chce jenom na vízum, jsou fakt trapné, protože já vím, jak to doma máme a máme to doma fakt dobře, pěkné a jsme fakt dobře, spokojení. Dobře, to stačilo. A prostě let's just call it what it is. To stačilo, nemusela si tady 20 minut jenom kdákat o tom, víš co? Kdybych nebyla tlustá, tak většina těch domněnek neexistuje, protože lidi nedokážou prostě překousnout to, že tlustá holka, co v jejich očích není hezká, protože je tlustá, se nemůže mít dobře. Ono víš, Deniso, tady asi taky hlavně není problém o tom, že prostě jakoby seš jenom jako obézní. Tady je problém to, jak ty si to prezentovala a to, jak se hlavně chováš. A třeba aspoň v mém případě. Mně je úplně jedno, jestli máš 120, 130, 140 kilo nebo 70, mně je to jedno. Já si jenom z toho dělám legraci, protože si to prezentovalo jako, hele, je to úplně nádherný, buďte všichni tlustí a budete se mít stejně dobře jako já. To je právě to špatný, jo. A jinak jako já si z toho dělám jenom se Sugar Božík právě stají toho, že si tohle to říkala, že jo. Takže jako to jsem když tak převzal od vlády, jo, protože jí takhle říkají, teda co? Prostě chovej se úplně normálně a je mi úplně jedno, jak vypadá, že jo. Může mít chlapa, co jí bude mít rád a vždycky v tom musí být nějaký háček. Ale žádný háček v tom není. Aha, každé okay zboží má svého kupce a víte, co je... Prostě ty vole říkáš, že ženský jsou zboží, to je GG, holka. To je zvláštní, že we normalized so much, že krásné, hubené holky, standard krásy, mají nechutné, tlusté, hnusné, vyžvejklé borce a nikdo to nekvestionuje. Ale jakmile má tlustá holka hezkého chlapa, tak to je katastrofa, to nikdo nechápe. Jak kdyby jsme neměli nárok na to být šťastné a spokojené a mít sexy chlapa jako kdokoliv jiný. A tak co, už bude konec? Deniso, když si říkáš, že se k tomu nechceš vyjadřovat a už to tady točíme 21 minut. Co dělám špatně. Jakože jak to, že já mám chlapa a oni ne. Tak možná ten problém jakoby seš fakt ty. Možná toho fakt něco špatně děláš. Už jenom třeba to, že píšeš takovéhle zprávy. Už ses vyřádila, Deniso. Každé zboží má svého kupce, baby. Já dávám vždycky jako zboží. Hej, ale tak to opatrně, jsme na YouTube, žádný zprostý slova. Někdo hubené, někdo má rád blonděté vlasy, někdo černé. Každému se líbí něco jiného. To si mohla říct na začátku, mohla si říct, hele, máme se rádi, není to gay, každému se líbí něco jiného, decol. A ne tady o tom zase akorát, že já budu muset na to dělat video, což jako mě to baví, jo, mě baví prostě videa s Denisou. A je to příjemný, protože já jsem dělal videa na Adélu a už mě to docela ubíjelo, ale tady to je docela jako legrace, jo. Jako jo, tipná jako docela v mých očích teďko jako seš, víš co? Protože jsi s tebe dělal srandu teda, co? A já se líbím mému chlapovi. Period. Konec debaty. No, hurá. Já jsem ho přemluvila, že budeme dávat peníze do kasičky, já když něco byl... Kamo, já vám tam dal svoji kasičku. A on když po sobě nezvedne... Jo, tady máme jenom storíčko vlastně ještě pínko potom. Za jeden den jasně. Už máme 540 korun. Mějte se krásně, zdraví a sebe a čus.